Údolí pod kopcem Švihák, kam se v létě chodí na maliny a ostružiny, leží vesnička Dobromls. Je to spíše několik domků. Žijí tam lenoši, stejně jako jinde. I babky, které na každého něco vědí. I ochmelkové a hrubiáni. Ale aby počty dobře vycházely, žijí tam samozřejmě i lidé pracovití, bohabojní a dobrosrdeční. To je vesnička Dobromls, prosím. Stůj! No počkej! No tak neutíkej! No, kam se poděla moje pečínka? Ptáčci pernatí, neviděli jste tady utíkat ušáka? Neběžel tady zajíček s kůrčičkou křupavou? Vy pískláci! Pořád tady něco krákáte, ale když se vás jeden zeptá, tak... Já jsem držgrešle, protože umím podržet penízek, grešličku. Schovali přede mnou zlaťáky do ohně, ale já si pro ně sáhl. Já jsem ten nejlepší patolízal pod sluncem, prosím. Já umím říkat slovíčka, sladoučka, jako cukrátka. Mám lask, lask. Co je to? Ptačínec. Darebáci. Já vás dostanu. Já jsem nejchytřejší, nejlstivější. Já obelstím toho největšího podvodníka, třeba z Turecka. Hej, bratře! Moje nohy. Před lety jsem si pro groš nechal vrtat obě kolena. Skrz naskrz mě díra kloubem vede a ty mě vždycky uteče. Otravuješ pořád. Náš pytel je tak lehoučký. Jen kousek starého tvarohu jsem našel, na který se už mravenci sápali. Sfoukl jsem je do kapračů. To mám hlad. Můj břich. Kudy vede cesta? A hleme se. Neruš! Už se na tom pracuje. Dluhov. Dluhov. Tak to raději odtud dá. Prázdná kapsa. Prázdná kapsa, tak tady mají v kapsách jenom vítr. Co pak je to? Dobromls. Dobromls. No to je ono, co potřebujeme. Bratříčku, probuď se, vstávej! Co se děje? Vesnička Dobromls čeká, no konečně si břicha naplníme. Já si tím důze dobrou kořist. A vem svůj pytel! Pytel se nestrachuj, dobře ho hlídám. Co do něj dám, to světlo světa nespatří. Všecko spolkne. Dům, most, truhlu zlata. To spíš ty si jazyk rozhýbej. To nepotřebuju. Mluvit umím jako po másle.
Poslouchej, slečínko, váš úsměv je jako malinový obrázek, ale co malinový, jahodový. Udatný buchanýr! V celém světě jsem neviděl udatnějšího, úplný šlechtic. Co je to? Co to je, smítko? To je blecha. Blecha to byla. Hlad mám, že bych broky jedl. Byla to blecha. Bratře, počkej! Chytil jsem od tebe blechu! Vojto! Spíš? Kde já nešťastná? Vzala takového syna. Spí? Nebo jí? A pořád čte jednu knihu dokola. Však ji vyhodím. Tomu vy nerozumíte. Píší tady o království, kde pečení holuby sami lítají do huby. Co se ti to do hlavy zavrtalo? Bez práce nejsou koláče. Pořád to vaše bez práce nejsou koláče. Umíte taky něco jiného? Neumím. Vy si nechte koláče, já si nechám království. Já tomu věřím. Když je to černé na bílém, aha. Lehl bych si takhle pod buk. A kdyby letěl nějaký holoubek nebo krůtička, protože ty tam také mají, tak chlamst. Už zase blázní. Pečený holoubek, kuřátko, knedlíčky, zelíčko a všechno to tam lítá. A všechno se to tam vznáší, jenom si sáhnout. A já bych si sáhl. No, to věřím. Mámo! Buchty připálíte! No, tak vidíte. To máte pořád řečí a potom pro samé caviky buchty připálíte. Lenochu, jeden Lenošná, aby se s tebou ten kavalec propad až... Kam? Říká se, že kdo ruce a nohy nepoužívá, tak mu zakrní. Ha, dokud mi vaše buchty chutnají, mámo, nemusíte mít o mě strach. No. Je zdravý jako řípa. A jenom v posteli leží. Staříček nad hrobem. Když jsem lenoch, tak jsem lenoch. Do hrobu mě připravíš. Dveře nám každou chvíli vypadnou. Střecha je děravá. Vítr nám sem všemi škvírami zimu zafukuje. A řemeslo žádné neumíš. A kdy se oženíš? No, kdy se oženíš? Andulka Kovářovic je holka jako lusk. A ty se jí líbíš. Jenom kdyby říkala mně, aspoň někdy z té své postele vylez. A hlavu prázdnou nemáš, když dokážeš všechny tyhle ty hlouposti vyšpekulovat. Co to děláte, mámo? Jediný groš v chalupě není. A na dluh nám už taky nikde nedají. Ale řeči se vedou a voda teče.
To mám sucho v krku. Mámo, dejte mi napít, ať ta horkost tolik nespaluje. A nedám! Pítel, blež ti do postele vysypu, ať si tě tam sežerou! Mámo, nerouhejte se. Vezme si vás čert. Vezmu pometlo a půjdeš z domu. To ti povídám. A nevracej se, dokud se nepostaráš sám o sebe. Mámo, mámo, co vás to chytilo zase za blázinec? Chce se mi spát. Marš z té postele. Ah, mámo, ah, srdce mi poskočilo. Už je to tady zase. Stuhlo mi celé tělo. Vojtišku, odchází mi hlas. Vojtišku, Vojtišku, slyšíš? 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 Já jsem to tak nemyslela. Uvařím ti kafičko. Ano, kafičko. A kuřátko. Dobře, to víš, že jo. Upečeme kuřátko. A pivíčko. To víš, že jo. Doběhnu do hospody a ty pěkně spí a odpočívej, Vojtišku. Už běžím. Snad nám ještě někdo půjčí. No pěkná komárnička, kovadlina, kovárna. Už jich máme několik. Není rozkošná jako obrázek. Přejete si? Je líbezná, jako malina. Dobrý den, zácná milost slečinko. Jejda nánky, milost slečna. Já jsem obyčejná kovářova dcera. Obyčejná kovářova dcera. Já jsem procestoval celý svět. Spoustu urozených paniček jsem viděl, ale... Jedna schovávala pod šaty koňskou nohu. A ta druhá, když promluvila, tak to kvokalo hejno slepice. Ale... Drž grešle, jméno mé. Smím vám složit hlubokou poklonu, krásná pan. To je můj bratr. Drž duka. On je trochu, ale srdce má dobré. Krásná. Opravdu krásná. Volá si kadeřavé. Kadeře kučeravé. Jako vodopád. A ten úsměv, no, za ten by se mělo platit diamanty. Ale co by? Vždyť já se usmívám, když je mi hezky u srdce. To je přece zadarmo. Hmm. Zadarmo? No to já bych za jediný tvůj úsměv zaplatil tímto zlatým prstenem. No zkus si ho, bude ti slušet. No prima, primisima. To je krása. Úplně mě oslepuje. A to já mám ještě jiné věcičky. Vy jste klenotník. Ano, klenotník. Já podnikám. Tyhle věcičky mi pomáhají v obchodu. A za jediný tvůj úsměv budou všechny tvé. Půjdeš k muzice, ověšena těmi klenoty. Točí se mi z toho hlava. Takový vzácní páni a já vám nic nenabídla. Co tady chcete? Kupujete něco? Tak řekni.
Co tady chceš? Já nic. Pardon. My jsme nechtěli nikoho rozčilit, my jenom procházíme tímhle krajem. Tak procházíte. Ano. Zbalte si svý cetky. Jenom se neunáhlit. Dobrý muži, pozor s tím kladivem. My jsme jako beránci. My procházíme tímhle krajem, všude se o tobě mluví. Jako o kováři, který má ruce zlaté, kouzelné. Na co sáhneš, prý dokonalý tvar proměníš? Dělám hřebíky, podkovy, sekery. No, ale s tou sekirou prý drvoštěp udělá za jediný den tolik, co s obyčejnou sekerou za 40 dní. No, s tvými podkovami prý koně letí. Jako vítr. Nepřeháníte, cizinci. V celém kraji prý není takového kováře. Proto běžíme, aby jsme teď spatřili. Snažím se pracovat poctivě, nic víc. To je nejdůležitější. Anče, kde jsi s tím pohoštěním? Máme toho málo, urození páni, ale bude nám ctí. Prosím. No určitě jste nic nejedli. Jen papelišku plesnivý tvaroch a jednoho kovaříka. Dělá si legraci. Kováři, bylo by možné, že by někdo vykoval do hodiny. 4 podkovy? Do hodiny vykovu 10 podkov. Ne. To nikdo nedokáže. Já to dokážu. Kováři, dobrá, tak se vsaďme o tenhle pytlík zlaťáků. Ale když se ti to nepodaří, dobrý muži, tak to je kovárna, bude urgentně naše. Bojíš se, co? Nebojím se. Ne? To jen slušnost mi nedovolí připravit tě o tolik peněz. A tvoje dcera Anička, krásné jméno, dostane navrch tenhle perlový náhrdelní. No, 4 podkovy do hodiny. 4 do hodiny. Tady je smlouva. Dobře. Podepiš. Datum a podpis. Tady? Jde tady. Kováři. Kováři je jeden. No. Tady je nová smlouva. Opatrně. Kovář. Tak. Do hodiny, kováři. Tak. A teď uvidíte. Oheň mi vyhasl. Ohniště je plné vody. Že by se konev převrhla. Do hodiny výheň neroztopím. Sázka neplatí. Sázka platí. Tady je tvůj podpis, tak kovej. To nejde. Kovář, když říkáš, že to bez ohně nejde. No tak to znamená, že tvoje kovárnička
teď patří nám. Tak pojď, kovárno, pojď do pytle, pojď za námi. Cizinci, bude se mě žebrák. Tato! Co se tu stalo, proboha? Podívejte. To mámo! Byl jsem jako opilý. Obelhali mě. Já hlupák. Už je ti líp, Vojtíšku? No, už je to lepší. Kdo ty dluhy zaplatí? No to je vůně. Pečené kuřátko. Dobrý den. Totiž synovi se přitížilo. Je asi nemocný, chudáček. Jo, vy ho léčíte pečeným kuřatem? A pívem? No, aby spláchl tu mastnotu. Ale vzácní pánové, prosím, posaďte se u nás. Co pak vás k nám přivádí? Já jsem Držgrašle. Drždukát. Host do domu, Bůh do domu. Dovolíte, abych vás pohostila? Mámo, zase se mě přitížilo. Už je ti líp, Vojtišku? No to nedaruju. Tak špatně hraje nemocného a ta bába mu na to skočí. A že v tak chudé chaloupce máte na svačinku kuřátko a pivo? Ale to je na dluh. Podívejte se, všechno to snědl. Vemte si aspoň buchtu, je trošku připálená, ale... Děkujeme, nemáme hlad. My se totiž vracíme z království, kde pečení holuby lítají přímo do huby. Odkud? No z království, kde pečení holuby lítají přímo do huby. To člověk leží v mechu, hubu otevřenou. A holub sám. No, vidíte to, mámo? Teď jsem vám to říkal. Kniha má pravdu. A kudy vede cesta? Tak povídejte rychle. No, pojď s námi. My se tam vracíme. Sami do huby. Lidem jsme to přišli říct, ale oni nám nevěřili. Lupáci. Mámo, kalhoty, vestu, boty, jdu do světa. Ale vždyť jsi nebyl ani za humnama. To není pěkné, dělat si legraci z takových blázinků. Ale my se už o něho postaráme. My mu dáme zavyučenou lenochovi. K kůži z něho sedřeme. Tak, pojďme. Hurá! Hurá na cestu! Jdeme! Pojď, bukaníre! Stůj, chlapče! Mámo, pořád na mě křičíte, že se mám něčemu naučit. Že se mám oženit. Že... Pošlu pro vás kočár. Vojtíšku.
jako když se ze řetězu utrhne. Dej Bůh, ať se mu nic nestane. Ať přijde k rozumu. A ať se mi vrátí. Co pak, teta? Teta, no my k vám jdeme plačky a najdeme vás tady s mokrýma očima. Vojtu mě odvedli. Na vypečené království ho nalákali. Na hloupé sliby. Takový dva panáci usmolení. Hadráři oškliví. Vy je znáte? Taková zvláštní jména měli. Hrom do čepice. Hned jak pusu otevřeli, měl jsem je za límec popadnout. Ti stejní mě kovárnu sebrali. Teta, už nejsem kovář. Co pak to jde? Jde. Jde, teta. Ten ukoptěnec jen roztáhl pytel a celá kovárna v něm zmizela. Vsadil jsem se, že do hodiny 4 podkovy vykovu. Ale oheň v peci mě zmokl. Já hlupák. O kovárnu jsme přišli, táto. Ale Vojtiška nám vrátí. Půjdu za nimi a přivedu ho zpátky. Ale kdo ví, kde je teď Vojtovi konec? A půjdu. Do Zlatého prstenu jsem se zahleděla. Celou mě to pomátlo. Pane Bože, samotné děvče. A půjdu. A nechte ji, teta. Je to přece kovářova dcera. Však má kuráž. Tak dobře. Připravíme ji na cestu. A vy, sousede, zůstaňte tady. Ale teta... Chaloupka je sice na spadnutí, ale i taková střecha nad hlavou je přece lepší než žádná. A to vám byl tady včera takovej oškubanej odřinos? A že prej má hlad? Já už znám tyhle panáčky. Podívala jsem se na něho a... Peníze máš? A že nemá. Tak to můžeš jít rovnou dál. Tady se bez peněz nenajíš. Bof! Hned zmizel. Pelášila se za ním prášilo. Dobré, poledne. Jsem zvědavá, co tohle bude za ty štróny. Pojďte dál, vzácní hosté, posaďte se u nás. Moje nohy, samý puchýř. Už jsme prošli celý svět a ještě ani jeden holub, ani jedna křepelička mi do huby nevlétla. Neušli jsme ani 2 míle. Jaké pak je vaše přání? Ten pytel vám dám do kouta. Necháš to? No. Snad se tolik nestalo. Kovárna je tuze těžká. Kovadli na mě tlačí dozad. Kvůli tobě jsme nedošli domů. Celou cestu funíš. Vojta ti přizvukuje. A teď budeme zbytečně utrácet naše penízky. Tak co si budou páni přát? No, přines nám nejlevnější víno, které máš. Nejlevnější? No, povídám, nejlevnější. A suché kurky máš? Mám. No, taky dones... Plnou mísu. Plnou mísu? A co dám praseti? Už, dones to všecko. Nebrebeňti. Suché kůrky, kyselé víno. To jsem se měl doma líp. To je teda honorace. Máme už... Takovou pěknou hospůdku. Dnes už se do pytle nic nevejde. Musíme to nechat na příště. Na příště? No proč ne? Zasadím dnes aspoň semínko. Ono nám do příště lépe vyklíčí. To co natáhuješ ruku? Táhni ho od stolu! Teda, tak se mi zdá, jestli tu nejsou nějací podvodníci. Vy jste paní hospodská.
Na všechno sama? Sama, a co má být? To musíte mít pracovité ruce. Že by neměli na zaplacení. Ono, když je člověk přičinlivý a zbytečně moc neřeční. No, tolik toho stačíte. A přitom jste taková šaramantní. Šaramantní? Co je to? No, to je vaše krása. Vaše svěžest. Tak. Mám zavolat psa? Ale... No, paní hospodská, proč hned psa? Vy byste potřebovala statného muže, který by vám s prací pomohl. Byl vám oporou. Tebe ne, ty starý kozle vyplichaný. Takového, který by si vás balil do vatičky. Opatroval vás. Klenoty vás zdobil. Co? Náhrdelník? Vašnosto? Kde jste to vzal? Napište nám účet, paní hospodská. Zaplatím. Suché kůrky. Mám já to zapotřebí. Vrátím se domů. Jenže co by na to řekla máma? Že nejsem k ničemu. Ještě musím vydržet. A pak se uvidí. Tak pánové, bude to groš. Hm? Paní hospodská, nechtěla byste místo toho usmoleného groše tuhle tu fištrónskou lahvičku? Kdo si její červnou vodičkou ruce pomaže, tomu jde práce od ruky. Hmm? Za celý den se neunaví. A je to pravda? Ale to je málo. Vždyť stojí pět grošů. A je to málo. Mám zavolat psa? Tak paní hospodská, proč hned zase psa? Vždyť víte, že se vrátím. A k tomu všemu vám prozradím delikátní novinu. Novinu? Tamhle ten. To je budoucí princ. Jde do země, kde létají pečení holuby sami do hub. Princ? Slyšíte, sousede? Tohle prý je princ! Ze země, kde letají pečení holuby do huby! Jdeme! Já se vrátím, paní hospodská. Povídám. Kdo to má pořád poslouchat? Ty to v tobě chrčí. Já měl hlas, když jsem ve svým lese houknul. Veverky se stromu jak zralý hrušky padaly. Teď jsem všem prosmích. Ta vosy pak až naděla větší rámus než já. Ticho! Někdo jde. Kudy dál? Ruce vzhůru! Co je to? Strašidlo?
Je to o moc horší, holčičko. Jsem, abych tak řekl, loupežník Karásek. Dej ty ruce nahoru. A proč? Moje bambitky. Zapomněl jsem, že nemám své staré dobré bambitky. Jášku, jde z vás hrůza loupežníku. Komu se posmíváš? Co pak neznáš krvežíznivýho Karáska? Noční můru, abych tak řekl, všech pocestných a policajtů? Tak ty mě budeš strašit, krocane! Svatý Petrolíne, patrony všech poctivých krvelačných loupežníků. A co seš ty za větroplacha, no? Já jsem Hejka. Strašlivý, hrozitánský Hejka. A já jsem strašlivá Anička. Hejkal bez hlasu. Podívej se, takový šídlo se ti směje. A tobě se taky směje. Loupežník bez bambitek. Buď ticha! Aha, je to pravda. Já ti ukážu, na tebe ještě stačím. Nechte toho! Perete se tady jako dvě opice. Za to můžou ti dva piskoři prolát. Ale až já je dostanu, vytáhám je za počesí. To se budou divit oba dva. A já ne. Hejknu. Kteří dva? No takový dva piskoři prolání. Prý všechno svým hlasem smetu. Tak jsem se s nima vsadil, že jediným houknutím mlynářovic Jozívka rozveselí. Pozle houčka jsem houka, až se všechna okna ve mlíně vysypala. Malý Jozífek se rozplakal. Oni mě vzali můj hlas. Člověk je chvíli poslouchá a už mu jde, abych tak řekl, hlava kolem. A pak bambitky jsou naše. A Bajaju připravili o koně a meč. A hloupej Honza, ten je úplně vedle. O hloupost ho ti dva připravili. Proč by někdo kradl hloupost? Hloupost? Ta se vždycky hodí. Co ti dva po světě chodí, pohádky jsou na trans. Musí přece být způsob, jak ty dva přelstít. Žádný není. Není, jedině snad... Totiž... Vy něco víte? Víme a nevíme. Poustevník Jeremiáš říkal, že... Nikdo nepřelstí. Nikdo, jedině snad... Co? Drž grešle a drž duka byli, abych tak řekl, dva nepoctiví kůci. Petělníci roztopili smůlko, ty. A poslali pro ně čerta Kleofáš. Jenomže Kleofáš je hlupák a oni mu pytel vzali. Pytel, kterým se nosí hříšníci, abych tak řekl, do pekla. To je kouzelný pytel, spolkne na to si vzpomene. Jediná možnost je vzít jim ho a vrátit peklo. Kleofáš potom bude moci napravit svou chybu. A to je to tak těžké? Ne, ale má to háček. Ten pytel může vrátit peklu jedině poctivý člověk. No, dokud peklo nedostane, co mu patří, bude svět zhůru nohama. Tak na co čekáme? Jdeme. Počkat, co my je stíháme? Já je natáhnu na skřipec, a ne taková holka. Já na ně. A na to. Tak kudy? Tudy. Ne. Tudy. Ne. Ztratili jsme jejich stopu tady. Tak teď tudy. Pojďte za mnou. No, možná musí být pravdu. Já už teda nejdu. Vojto, nos na stůl. Rozhýbej ty líné kosti. Nevidíš, že mám prázdný talíř, dřevo jalové? No tak co stojíš na talíř mě dali? Nalož mi mě už konečně, ať mi vlasy hladě nevypadají. Páni smilování, já nevím kam dřív. Sem, tady. Na talíř. No. Hladen už mě v břichu, že žába kváká. Nohy už mám uběhané. To dej mně.
Ne, mě to dej. Tak komu? Jitrnici mě. No, mě. Já jsem ještě neměl. Sem to dej. Jak může být někdo tak nenažraný? No za co stojí? Mení s sebou. Koláče, no. Ať to lítá. Víno! Dones víno! Že jdeme dobře. Hej, hej, já říkám, měli jsme jít doleva. Hej. Tady už jsme byli. Točíme se pořád do kolečka. Já říkám doleva. Za to může tenhle. Pořád hejká, já se nemůžu soustředit na cestu. Já říkám doleva. Ha! Cítím, abych tak řekl, žhavou stopu. Já říkám doleva. No, říkáš doleva a ukazuješ doprava. Já říkám tudy. A já říkám doleva. Už říkám... toho mám dost. Nepůjdeme podle čichu, ale podle očí. Ti dva za sebou nechávají strašlivou spoušť. To by bylo, abychom Vojtíška nenašli. Pojďte. No, ty to říkám. Hej, ale já stejně říkám doleva. Až to rána jedli, pak si ten svůj velký pytel vzali a utíkali někam ven. Je, a mě únavu celé tělo bolí. Co to je? Halo? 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 Je tam někdo? To je dobrota. Vidím, že si pochutnáváš. Ty se mě nebojíš. Ale. Mulisi, mulisi. Bu, bu, bu. Hudry, hudry. Jsem kost a kůže. Ani malinká myšička tu neběhá, ani docela malinká štěnička, kterou bych mohl polknout. 10 let jsem tady zavřený. Jiný byste bíli pošel, ještě že jsem nadpřirozená bytost. Směj se mě. Směj. A proč bych se ti smál? Hele. A co ty tady děláš? Takovej panáček vypasenej. Já hledám království, kde pečení holuby sami lítají do huby.
Já se zblázním. To je hlupák. Co to říkáš? Víš, kdo jsou ty dva? Největší podvodníci, lháři a pokrytci. Podívej. Tady falešné míry. 1 metr. Tady falešné závaží. 10 kilo. Tady falešné smlouvy. Samý podvod, lest a lež. To jsou mi bratři. Drž krešle a drž dukát. A tím nalekíš na takovou slabomyslnost. A ty jsi tady proč? Potom ti nic není. Ho, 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 ho. Tak ty se mně směješ. A přitom tebe taky podfoukli. No proč bys jinak bydlel tady ve skříni, ha? Podívej, co tady mají zámku Petlice řetězů. A odkdy chodí čerti dveřma? Aha. Tak ty mě nedáš pokoj, sakra! Nemůžu odsud, dokud nevrátí, co mě? Co mě? Co mě šlohli? A co ti šlohli? No já právě nemůžu říct, protože jinak bych tady musel zůstat navždy. Musím vrátit, co peklu vzali. Až to budu mít, udělám chlamst. Strčím je do pytle a do vařící smůly s nima. Tak. A co musí peklu vrátit? Co to děláš? Jo, pytel, no to bude pytel. To já právě nesmím říct. No to je jasný, to je pytel. A ty víš, jak jim ho vzít? No to já právě nemůžu říct. No to fakt řekni. Nechej toho. Já jim ho vzít nemůžu. Řekně někdo druhej, kdyby. No tak to vidíš, už je to tady. Pomoc! Vojto! Seš tam? Vojto! Ale to je Anička. Aničko! Aničko, já jsem tady! Aničko! Neuslyší tě. Hele. Je, to je Anička. Halo, halo. Tady je čert Kleofáš. Slyšíte mě tam venku? Pozor. Aničko, Aničko! Vojto, Vojtíšku, musím ti něco říct. Aničko! Anička! Vojtíšku, musíš těm otrapům vzít kouzelný pytel a dát ho peklu. Ano, ano, to je pravda. Musíš jim ho vzít a mě dát. Jinak se domů nikdy nevrátíš. Nesmíš uvěřit jejich řečem. Nesmíš podlehnout jejich... Aničko! Aničko! Halo, halo! Hrdek, to je krám. Zase se to porouchalo. Ale vždyť mi to nestačila říct. No tak snad na to přijdeš sám, ne? Co mám dělat? Mysli. Vojta hloupej, zapoj ty mozkový závity zaprášený. Tak mi pomoz. No dovol. Já jsem čert. Ještě abych myslel. Počkej. Bratři se vrací. Jo. Máš to, Vojto? Vymyšlený? Já jdu do skříně. To ti moc krát děkuju za pomoc. Já podadám,
Ale zpočátku se trochu vzpouzela. Ale hospoda je naše. Tak co, Lenochu? Udělal jsi všechno, co jsme ti poručili, Moulo? Čichám člověčinu. Vojto, někdo tady byl? Ale ne, to jen vrabec na okno přiletěl a cvrlikal. Pozor, Vojto, lakota se zničí jen svou vlastní lakotou. A máš to, Vojto. Co si to tam prumlá? Pánové, tváříte se tak spokojeně. No. To se vám asi podařil nějaký dobrý obchod, že? Co je ti do toho? Ono se řekne vzít jim pytel. Raději by si nechali oko za hlavy vyvrtat. Co čumíš, jak tele... Na nový vrata? No. No to já jen přemýšlím. On totiž ten vrabec cvrlikal, že letí z pruhovaného království a že jejich král je nejbohatší na světě. Z pruhovaného království? Nejbohatší na světě. Tak povídej, jak je bohatý. Tak ten vrabec cvrlikal, že se proto své bohatství tuze naparuje. Nosí nos nahoru. Jeho zámek prý... No, co jeho zámek? No. Jeho zámek prý má 8 věží. Náš zámek má 9! Aha, má 3 velké bedny zlata. Ty bedny zlata? Onem. Máme víc. 2 stáda koní. Víc. 4 bedny smaradu, mahagonový nábytek, 2 křišťálové hory, platinový les. Máme víc. 12 dolů na stříbro, 8 slunečních paprsků. No. Všeho máme víc. Máme víc. Zavolej sem toho svého vrabčáka, ať rozhlásí do celého světa, že my dva jsme nejbohatší. Nejbohatší. My jsme nejbohatší. Ale kdo z vás dvou je nejbohatší? No, oba jsme bohatí. No jo. Ale kdo se o to vaše bohatství nejvíc zasloužil? No, určitě já. Já, protože já umím lstivě mluvit. Já umím léčky nastražit. Já, protože nosím náš pytel a záda se mi ohýbají. Ty umíš jenom koktat. Kůže nemítá! Ty panáku jeden na fintě! Cože jsem? Já ti panáku! Oba do pytle. Díky, Vojto, a na revanš. Vojto, matej, dokázal jsi to. Aničko, čert si je vzal. Hej!
se mi můj hlas. Moje bambitky! Já mám zase bambitky jako každý správný loupežník. No ne, to se bude loupit. Ruce vzhůru! Ale co to děláte? Dejte ty ruce dolů. To já jenom tak, ze samé radosti. Na Aničku jsme dávali tady s Hejkalem po cestě pozor, aby nezabloudila. Teď vás oba doprovodíme, aby vás nějaký utřinos, abych tak řekl, neobtěžoval. Domů. Aničko, musím ti toho tolik vyprávět. Pojď. A tady jsme už byli. No, co? Teď už trefíme sami. A za všechno vám moc děkuju. Pojď. Strašlivá Anička. Berte si lidičky. Děkujem. Já jsem zasekl vás. Teta, copak vy se neradujete? Ale když já musím pořád myslet na ty naše děti. Mámo! Táto! Aničko! Táto! Mámo! Děti moje! Mámo, čert si je vzal. A tuhle Anička mi pomáhala. My dva, totiž já. Teta, tak se mi zdá, že budeme slavit veselku. Tak to je vesnička Dobromlz, prosím. Stejně jako jinde tu žijí lidé pracovití, bohabojní, dobrosrdeční i napravení lenoši.